Mateřská škola Semínko v Tolcově Dvoře je místo, kde se malé děti učí lásce k přírodě. Je to prostor plný radosti, smíchu a objevování. Byla založena nestorkou ekologické výchovy Emílií Strýčkovou v roce 2003. Emilka se k tomuto cíli spojila s Magdalénou Kapuciánovou, současnou ředitelkou. V týmu 20 zaměstnanců nabízí Semínko unikátní přístup ke vzdělávání s důrazem na kontakt s přírodou a udržitelný rozvoj. Od lesní třídy přes integraci skautingu, umění, kreativitu až po učení se skrze hru, a to venku za každého počasí. Semínko provozuje 2 třídy zahradní a 1 třídu lesního typu. Za 20 let fungování prošlo Semínkem přes 500 dětí. Součástí Semínka je vlastní školní jídelna. Díky celému týmu v čele s vedoucí školní jídelny Ivetou Garciovou Semínko jako první škola v České republice splnila v roce 2018 všechna kritéria v bronzové, stříbrné i zlaté úrovni programu Skutečně zdravá škola. Vaříme z čerstvých surovin, používáme biopotraviny, pečeme si domácí pečivo. Přirozenou formou se děti seznamují se zdravými potravinami a jejich cestou na náš stůl, významem pro naše tělo i dopadem na životní prostředí. V Semínku klíčí nejen rostliny, ale i malé osobnosti. Realizujeme předškolní vzdělávání, ve kterém jsou doteky dětí s přírodou samozřejmostí a kde je hluboce zakořeněna úcta k přírodě, k druhým i k sobě samému. Klademe důraz na harmonický rozvoj osobnosti dítěte, na pravidelný pobyt venku, děti vedeme k věku přiměřené soběstačnosti i aktivní činnosti. Děti se seznamují s lidovými tradicemi, zvyky i původními řemesly. Jsou v pravidelném a přímém kontaktu s rostlinami i se zvířaty. V Semínku se snažíme o ekologický a odpovědný přístup nejen ve výuce, ale jdeme příkladem přímo v provozu. Samozřejmostí je třídění odpadu, kompostování, využívání obnovitelných materiálů, recyklace, zelené úřadování, používání ekodrogerie či šetrné hospodaření s vodou. V posledních letech své snažení rozšiřujeme i na ostatní dimenze udržitelného rozvoje, než jen ekologické. Semínko by nebylo tím, čím je, bez týmu lidí, kteří ho tvoří. Pravidelné týmové porady a supervize jsou nezbytností. Vzájemná reflexe je velkým přínosem i zdrojem inspirace, stejně jako osobnostní rozvoj zaměstnanců. Pedagogové se neustále vzdělávají v přírodní pedagogice jako koordinátoři EVVO nebo lektoři tvořivé hry. Jezdíme si pro inspiraci na exkurze do školek v České republice i v zahraničí. Spolupráce s rodiči a komunitou školky je pro nás klíčová. Vazby mezi rodiči a zaměstnanci vznikají zejména při společných akcích školky. Jedná se jak o tradiční sváteční setkání, dílničky nebo brigády, kdy si společně zvelebujeme prostředí školky, tak i tematicky zaměřené akce pro tatínky nebo prarodiče. Neučí se zde pouze děti. Jsme fakultní školou Univerzity Karlovy a s jejími experty navazujeme úzkou spolupráci. Semínko se angažuje i na akademické půdě. Jsme členy mezinárodní skupiny výzkumníků, zabývající se vzděláváním k udržitelnosti nejmenších dětí. Účastníme se vědeckých konferencí, přednášíme na českých univerzitách a publikujeme v odborných časopisech. Bez nadsázky lze konstatovat, že mateřská škola Semínko
Nejen, že dohnala předškolní vzdělávání v severozápadní Evropě, ale spolu podílí se na určování směru, který v dětech opět probudil lásku k přírodě a ke snaze o její obnovu a následnou udržitelnost.